Filip je zapotnul a míchá zelí ve dvou kastrole. Bílé a červené. Monika sedí ležérně na židli a čte si SMS. Každou chvíli mají přijít hosté. Je asi 8:30 večer. Podáš mi prosím ještě cukr? Já to nechápu. To zelí je furt strašně kyselý. Vždyť už o tom ví úplně všichni a ona mi napíše, že se to rozvěděla až někdo, chápeš to? Už nemáme cukr. A přitom on se to tváří jako úplný svatoušek. Tuhle mě zdravil před barákem a já mu říkám, vůbec se na mě nedívej ty smrady, já moc dobře vím, co děláš do zamce. Tak to jsme v prdě. No ale cože, ať si Zuza zvykne, manželství žádná procházka růžovým sadem není. To je neuvěřitelný. Opravdu neuvěřitelný, v celé domácnosti není ani lžička cukru. Vždyť víš, že nesladím. A ty víš, že sladím. No tak když přestaneš, tak to bude jedině dobře. Jsem dělal své břicho. Koliká to sklenku už máš? Já mám žízeň. Jo, ideální pít na žízeň víno, opravdu. Víno? Snad nechceš tak tý levný sračce říkat víno, brbo. Prosím tě, věř mi to. Víno! Já bych si dala bourbon. Já bych si bourbon. Tady nejsi v divadle. Odřekne lidi, za chvilku jsou tady. Bourbon, jo. Bourbon jsme v životě neměli. Bingo. No právě. Akorát pijeme tady ten hnusný krabičák, už si mi z toho dělá zlé. Mohli bychom si přeci udělat někdy hezký večer a koupit flašku něčeho dobrýho, co? Teď na to nemám tě. Aspoň jednou za čas. Třeba při nějaké výjimečné situaci, co? Au, jseš normální. Myslím, že výjimečná událost je právě teď. Do 5 minut tady máme návštěvu, tak bys měla okamžitě vystřízlivět. A nechovat se jako malý dítě a ohřej ty knedlíky. Fuj, vždyť to zelí je strašně kyselý. Ahoj. Ahoj, čau. Konečně se vidíme po tak dlouhé době. Jaká byla cesta? Ano, tak nic moc, ale dobrý řidič, dobré mamke, že? Tak vítejte. Ježiši, ahoj, to bude strašně slušno, to strašně. Tak pojďte dál. Já už se vás jenom tady na chodbě. No, takže... jste přijeli autem, jo? No jasně, to se ani jinak nedalo, že v tomhle počasí. No a který z vás je teda zdál? Já. Teďka řídil jsem. Tak neboj se, o nic nepřijdeš, aby se s nimi žádný svosty nalívat nebudou v jejich miláčku. No, ta pomazánka je výborná. Díky. Co jsi dělal ty? Týhle prokletý domácnosti dělám všechno, já vidím miláčku. Ale znáš mě, že jo? Já vlastně moc nepiju. No to kostku si smutí, už ne, trošku. Symbolicky už mám, znáš, že to je. Talíře. A může se podávat. A bude kačenka, už se těším. Kačina nebude, všechny jsou vystřílený. Jste se lekli, co? Já jo, Monika, to je. Kde není maso, tam já nejdu. Tak... Na zdraví. A na vámi. Na vámi. Ahoj, ahoj, čau. Ježišmarja, to zelí je strašně kyselý. Nemáte trošku cukru? Ne, tady s Moničkou totiž držíme štíhlou linii. U nás doma cukr nenajdeš. Že máčku? No, tak jaký byly Vánoce, co Ježíše děti? Mám se nebude. Ne, promiň. Akorát, tak my jsme byli letos u našich. A moje matka se strašně opila. Kolem poledne začala lézt otci na záda. A u stromečku zpívala kačka. No, zpívala, ten tancoval. Já bych tak myslím, že jsou 60 letou matku. Tak to se mi nespojí veselou, ne? No to jo. Ale já mám fakt strach, když to bude teď ten Lexel, nebo co takový hlas. Lexel, nebo co takový hlas. Dáš si dáš trošku a prostě si úplně na kaši. No tak to je ale už jen tvoje chyba, jako, že jí dovolíš pít na ty prášky, když víš, že nesmí. Ne? No.
Snad máš aspoň trošku soudnosti, aby ses dokázala o matku postarat. A co mám pro tebe dělat? Mám jí to zakázat? Tak je snad dospělá, ona by měla mít soudnost, ne já. Ale to maso je výborný. Děkuji, já s tebou mluvím, takže. To maso jsem dělal taky. Co ti mám na to říct? Kope si vlastní hro. No vida. Tak bílý zady už se smidlo, kdo moc tlačí, že? Ne. Dáš sečky červený, Filipe? Jo, jo. Co děláš? Co jako? Já myslel, že se ptáš na víno. Tak to jsi smyslel špatně. Mě už je z toho zelí blbě. Hele, dáte si vodku, nespadne k chuti, co? To je Lévo, opravdu úžasný nápad dát nabídnout hostům dárek, který ti dal Petr k Vánocům. Ale to přece nevadí, ne? Je to moje flaška a můžu ji otevřít, kdykoliv budu chtít, ne? Jasně, nevadí. Ale to, že pijete víno za 15 korun z Teska, to už vám snad bavit mělo, ne? Co jste si mysleli? Že by kvůli vám šel a koupil flašku kvalitního francouzského vína? Nebo ty tak naivní proboha? Tady ho ve spíši přelíval do tiskovení, když vám ho nikdo nepoznal, že je krabicový. Aniko, přestaň! Ale mě docela chutná. Samozřejmě. Na všechno máš odnesnou špetku alkoholu. Moniko. Přestaň. Tak. To je to, o čem mluvím, já jsem Tereza. Terezo, promiň, no tak jsem se spravil. To je to, co nemohla říkat, že máme tady kličkou, ne, že jsi alkoholik. Dokážeš si představit, jak je prostě příšerný bejt s tebou a ještě se starat o svoji 60 letou ožralou matku. Ježišmarja! Tak co? Jenom trošku, jenom trošku. Tak. Na ex. A na sex. Třeba letos jsem dostala od Petulky k Vánocům kolekci španělských červených vín. A tak to je hezký, že? Je já teda violety. Nemusíš to břečku dopijet. To je pohodě, pohodě. A co musíte? Dva dopilny a vínilo všade. Šest flašek. Šest flašek a já jsem neměla ani kapku. A co jsi mi dala ty? Ponožku. No. Jsme spolu 10 let. 10 let. Já od ní dostávám rok co rok ponožku. To je aspoň invence. Ty si jako myslíš, že tě budu pořád zašívat nebo co? Tak na to fakt nejsem zvědavá. No. A víte, co jsem dala Filipovi já? Vánci. Ne, co? Zkus, zkus, něco. Ponožku. Ne, to nevím. Nevím. Já nevím. Kravat. Ne. Ale balón, nevím. Jo, my letíme v březnu. To je krásný. To je krásný. No jen se pochlup. Pochlup se, co si dala člověku, co trpí za vratěma. Ty to moc dobře víš. Moc dobře to víš. Jako kdybych tobě, chorobný klaustrofobičce, dal celodenní pobyt ve Vítám. O jiný. Já jsem myslela, že ti to pomůže, že když jednou překonáš strach, tak si těch závěrky zbaví. Ale vůbec nedokážeš odsednit. Když Maria, nepřitvařuj se tady, já vím moc dobře, že to děláš na skole. Hele, loni jsem od ní dostal permanentku do solárka, já permanentku do solárka. No jo, no, tak mám prostě od jak živa slavost pro černochy. No, žili jste, hrnu jsme jen zlý. Jednou za rok, ne, aspoň na blbý Vánoce! Žili!
Já bys možná už co podělat. Ne, proč? Kam bys je rozdělat? No jasně, kdy viděl scény než na křesťanský svátky, na dny, co mají být pohoda, ale pohoda, kdy jindy, no, kdy jindy. Tady na křesťanský svátky. Říkáš to, jako bys byl nějaký křesťan, nebo co ty, který si křižuješ v kostele do kosočtverce. Tak ty mi chceš tvrdit, že si pokrupíš na křesťanský svátky. Hej, brouku, dochází vodka, co ty přines nějaký prezent? Ze spíšky, aby jsme pohostili hosty, co? Můžu si zakouřit? Jasně. Ne, počkej, jste na balkon, je tam zima, klidně tady. Pohodě. Já se stejně potřebuji asi trošku provětrat. Čemu by to
je, však si to smíš klidně vedle vyzkoušet, až víš, jaký to je terno. Klidně se podívej do těch jeho treneček. Mariko, se nemluví, to vůbec nevadí. Mariko, přestaň se požrát! A co jste dělali na tom balkoně tak dlouho, co? Chtěla se spodívat, no jo, už ti to chybí, jasně. Toho seš požrát! Nech se je ani! Vy nebudeš mi říkat, jak mám kvůli vlastní manželce! Vlastní manželce, k vlastní manželce, já se stydím za to, že jsem tvoje manželka. Je to dobré, bro. Terezo! Co je, kam šla? Co se divíš? Koho si myslíš, že zajímají ty tvoje keci, no? Koho myslíš, že to tady zajímá? Petře, kam jdeš? Snad jdeš za ní, tak počkej, jak se uklidním. Ježmarja, Moniko, co jsi to podělala, chápeš to? Co jsi to tady podělala? Jsi teď spokojená. Jsi spokojená teď sama se sebou, můžeš se podívat do zrcadla a říct si, jo, tohle jsem chtěla, tohle byly naši přátelé, chápeš to? A ty jsi to celý podělala! Je mi z tebe nablítí, je mi opravdu z tebe nablítí! Přátelé, a takhle, takhle to dopadlo! Rozumíš tomu? Rozumíš tomu, nebo ne? No! Kališko, jak to, že nespínka? Eli, nejde poslává. Ty mám s takým hrozně moc dát, nevíš? Prosím, půjď. Kaž to spadlo do balkonu.